I like me better when I'm with you. Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu vám ukážu, jak vypadá moje nová chlouba. Moje nový auto. Tak se dívejte. Trudu! Takže tohle je ta moje nádhera. Jinak kola jsou dvacítky. Nechtěl jsem liťáky, mám plecháče. Já těm plecháčům věřím víc. Víc se mi líbí. Tady to má průduchy, stejně jako to má Ferrari. Nechal jsem si to udělat vlastně na míru. Takže co tady vlastně máme? Tohle je můj krasavec. Zevnitř. Klasika, ruční páka. 7 rychlostí, teď to znáš. Jinak, že nás odnesu a jízení, tak jsem
se do toho ještě nechtěl, protože když se máte posilovat, tak to si můžete posilovat, to nemá. Když se na to zítra, tak nemám. Takže to taky půjde, já to se nechal udělat takovou sportovní pakotu. Ono je, když se mi říkali, že já tu, protože to je sportovní pakotu, to mě udělají, to nechci udělat, protože to jsou takový, tady čtyři oka. Ale nakonec jsem se to vypisal, že to mám sportovní pakotu, mám tím, že to je takové, že to je takové, Thank you.